Mladá Boleslav má za sebou divoké utkání v Olomouci, odkud jsme přivezli jeden bod za remízu 2-2. Zápas byl hodně dramatický až do posledních minut. Jaký bude páteční mač, ve kterém v Lokotrans aréně hostíme Bohemians Praha 1905, to zjistíme od 18 hodin. Vítejte u Bolka TV. Olomoucký bod jistě bereme. Využít všechny šance ve druhém poločase, mohli jsme i vyhrát? Já bych to zhodnotil přesně tak, jak bylo řečeno, protože ten zápas mohl dopadnout, si myslím, vítězstvím pro nás a i vítězstvím pro Olomouc, takže ten výsledek nakonec asi bude odpovídat, i když ke konci to bylo trošku hektický, ještě jsme tam přežili nějaké šance. Takže myslím si, že to bylo nahoru dolů, kvalitní zápas, určitě to diváky muselo bavit a dobře, že jsme z toho vydolovali aspoň ten bod. To jsem chtěl říct, že v té druhé půli ten začátek jsme měli fantastický. Těch šancí tam bylo opravdu hodně a pro nás byla velká škoda, že jsme z toho vlastně nebyli schopni dát nějakého gola. A paradoxně potom jsme inkasovali na 2-0, takže to byla taková rána pro nás, ale my jsme se z toho dokázali zvednout, což si myslím, že je hodně pozitivní. Pátek večer přijedou do Mladé Boleslavy Bohemians. Tak Bohemka v této sezóně je odlišná proti tým minulý, protože minulé nebyli schopni doma vyhrávat a naopak se jim dařilo vozit body zvenku. Teďka to mají naopak, takže já doufám, že doma tady ty tři body zůstanou a že tu Bohemku porazíme. Každopádně soupeř je to velice nepříjemný, běhavý, důrazný. Myslím si, že i dost fotbalovej, takže budeme mít hodně práce. Klokanům máme co vracet. Ve druhém kole jsme v Dělíčku dostali trojku. Přesně tak, samozřejmě, kdybychom jim tu trojku vrátili, tak by to bylo asi ideální. Jo. Ale to se jenom jednoduše říká, hůř se to dělá, takže nejdřív to bude muset na tom hřišti ukázat a porazit je. Je před reprezentační pauzou. Chceme všechny body? 100%, tak myslím si, že v naší situaci, když jsme teďka vlastně remizovali a předtím jsme prohráli s tím Libercem, ty tři body jsou jako velice, velice důležitý, řekl bych až klíčový. A zase nám můžou dát trošku víc klidu do další práce přes tu reprezentační pauzu. FK Mladá Boleslav, Bohemians Praha 1905. To je utkání 16. kola Fortuna ligy, které se hraje v pátek 8. listopadu od 18 hodin. Všechny informace k utkání najdeš na našem webu a sociálních sítích. Pro Bolka TV, Barbora Duvková.